Ahoj Pařeni, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje, vítám vás u gameplaye. Novinky včera vyšla, The Thaumaturge, tak nějak se to čte. Já si tady jenom zapnu tu hru, vyhodím si ty klienty, co tady nechci. Nastavím vám generování paskojnů, než si to tady pošteluju. Soutěže vykřičník, ahoj vykřičník, loto a interakce, tak můžete hodnotit. Hodnotit budete na konci streamu, jo? Dáme tomu pak razítko a známku. Tak, mělo by to být puštěné všechno. Jsem zvědav, jak se vám to bude líbit. I na sebe jsem zvědav, jak mi to půjde. Se to spouští a já dávám intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u novinky. Zdravím Renátku, Jirku, Honzu, Lumíra, Reného, Morderaka, Jirku, Michala, Marpana, další a další. Tak já vám k tomu něco malinko povím. Kdyby se nám to líbilo, tak bychom to mohli třeba udělat jako let's play. Uvidíme, jak nás to bude bavit. Je to příběhový RPGčko s morálně nejednoznačnými volbami. Odehrává se v kulturně rozmanitém světě Varšavy na počátku 20. století. V tomhle světě existují salutoři, jsou to ezoterické bytosti, které mohou skutečně vnímat a využívat pro své potřeby, jo? Říká se jim traumaturgové. Hra vyšla pro systémy PC ze Steamu, to budu hrát já, pak je to pro next gen konzolí PlayStation 5 a Xbox Series SX, jo? Takže na starých konzolích PlayStation 4 a Xbox One si to nezahrajete tím pádem. Tak. Zkontroluji, jak mám nastavený obraz. Máme to s češtinou. Dělal jsem na to oznámení, někdo už třeba to viděl. Se to ještě synchronizuju, tak. Ta čeština je od komunitních překladů, odkaz je na to pod videem. No, ukazoval se mi, jak to nainstalovat, kdo neví, tak si může pustit to krátký video. Tak. Mám to nastavený takhle, DLSS na kvalitu a všechno na max. No. V rámci grafiky jsem tam navolil epické. Budu to hrát přes gamepad. Text jsem dal velký, no, nahotu jsem vyřadil kvůli YouTube. Tak nová hra, začneme to od znovu. Traumaturg je člověk, který je schopen odhalovat tajemství. Oni mají takovou nějakou schopnost. Tak a teď si vychutnáme tu scénu, kterou jsem neviděl ještě. For years I've been seeing you in my dreams, and lately more and more. I know it's you, but I can no longer recognize your face.
I don't know if I'd recognize you if I saw you. I hope your condition hasn't worsened much since you last wrote. I can hardly imagine what a nightmare you're going through. Remember, you're not alone. Já si myslím, že by to mohlo být podobné jako ten Banisher. Jo, kdo má rád a už to třeba dohrál, aby ho mohlo bavit tohle. I assure you that for now, I haven't said a word to him about your search or your health, just as you requested. Akorát tady je to izometrický, jako my. A ten boj bude taky trošku jinak. Ale jako tematikou a tak. Duchařinka. I know. You think the only thing that can help you is a miracle. But such itinerant miracle workers, preachers, and folk mystics often take advantage of those in grave condition who are desperate or seeking help. I hope the man you're pursuing can actually ease your mind. But if not, remember that in the end, we will find a way to help you. Just because we can't see it now. No, to jsem nechtěl říkat nahlas, Marpane. Že jsou tam tahový souboje. Ale třeba to nebude špatné. With as much love as I have. Díky. On má takový nějaký oči, takový, jak kdyby týden nespal. Všimli jste si, takový divný. Could you spare a moment for me? I'd like to send a telegram. Of course. Pardon me, sir, but are you feeling all right? Yes, thank you. You're not looking your best. Thank you. Ty oči. What's your message? No, nevypadá v pohodě. Ale limitovaný časem to není, tak bych se koukal, kdo vyhrál. Že bych mu zatočil kolotočem, podíval se k vám do chatu. Já zdravím Aničku, Jana, Reného, Filipa a další, co přišli tady. Lumír Malík je druhý. Honza Novák je třetí a vítězem se stává René Korunka, ale ten není člen. René není člen. Já zdravím všechny pařany, díky za lajky. Teda jenom 10 lajků je vás 50. Dejte lajk, díky. Takže René ne. Tak to bude Lumír Malík, ten určitě je. Ten je. Tak mu zatočíme Lumírovi. No, s Facebookem to bylo dneska. Já jsem myslel, že mě někdo hacknul. Že mi ukradl účet nebo něco se stalo. Tak jsem si dal měnit heslo. Jsem se normálně jako změnil a přihlásit se mi to furt nedalo. Tak jsem si řekl, že by byl chyba serveru. Tak jsem si dal vygooglit Facebook. A hned... Jo, do Google stačuje jenom Facebook a hned má výpadek. A koukal jsem na datum a čas, dnešní datum a čas před 20 minutami. A říkám, to je ono. Takže měl výpadek a já si kvůli tomu měnil heslo. No. A naštěstí jsem tu změnu nedokončil, pak nakonec a vrátil jsem to. Jo. To pak chtěl ještě ověřovat přes mobil a jiný věc. Dobrý, tak Lumír Malík, jdeme točit, kolo točit. To se běžně nestávalo, aby Facebook měl výpadek. Taky jste měli strach, že vám někdo ukradl Facebook účet? Je taky vypadám, jak co ospalé, jo. To až tak? Jako on snad ne. Hele, tak 50. Gratuluju, kdo ti to připsal. Dneska musím být chillej a tady když tak si dám energii. Máme pak ještě jeden stream.
Ještě pojedu ty auta terénní. Takže budeš mít teď 29 500. Měl jsi 462, přičteme pajdu. Budeš mít teda 512. 29 512. Je to tam. Gratulky. Já zdravím Lucku. Můžeme pokračovat. Tak co mu řeknu? Tak ten triku dávat nebudu. Dáme tohle. Na tom oznamování, jak jsem ukazoval češtinu, jsem dal to spodní, tak to víte. A kdo neví, tak se může podívat. Dáme toho. Jestli řekne něco jiného. Arrived. I think I have found him. I hope he will receive me. I will write as soon as I am able. And payment? On receipt. Anything to add at the end? Zhoršujte svého otce. Sváně to dá, mě by zajímalo, co to znamená. Protože já nevím. Please add. Tell father I'm writing bad checks in his name all over Europe. From whom? My name is Viktor Szulski. S-Z-U-L-S-K-I. And Viktor with a W, not a V. Interesting name. Where's this headed? Warsaw, Russia. And this is supposedly Georgia. Russia here and Russia there. Russia everywhere, on every map. Maps change. I know, I know. Let's get on with it. On vidí přízraky. Pardon? To normální lidi nevidí. I was talking to myself. To je o tvůrcu Zaklínače. The coachman is picking up the mail. Ano, i ne. Ale dobře, že jsi se takhle zeptal, Michale. Looney. Je to tak, že to dělá nějaký studio, bych vám mohl zjistit, jak se jmenuje. Ale na vazbu na Zaklínače má nějakou. Je to False Theory. False Theory. Vydavatelem je 11 Bit Studios. A ten False Theory dostal zakázku, že dělá remake, ne remaster, ale remake. Víte, jaký tam je rozdíl? Remake je kompletní předělávka. Jo? To není jenom, že nahodí textury, ale i změní funkce té hry, jo? Příběhy klidně, všechno. Zaklínače jedničky. To nedělá CD Projekt, ten remake Zaklínače jedničky. To dělají oni, tyhle. Jo. Přečteme si. Mám pocit, že od tvého posledního dopisu uplynuly celé věky. Prosím, modli se za mě, Konstanty. Dobře. Máme najít prej zázračného dělníka ve vesnici. Máme tam připlý. Hej, získávám zkušenosti i čtením papírů. Ano. Jdeme na nádraží. Jako taumaturg disponujeme výjimečným vnímáním. Vidíme věci, které jsou skryté běžným zrakům. Dokážeme předvídat akce nepřátel. Sledovat i stopy emocí, myšlenek, činů a slov. Jo, tak je to takový mentalista teda. Snáze tak dosáhneme svého cíle. Takže vnímání pomocí RTčka. Takže máme jít tam. A jde krásně, vládě. Hezký. Teď se může něco přečíst. Nějaká tragická událost se stala. Já vím, já vím. Pokecáme. Hello. Are you going to the village by any chance? Hello there. Where else? There's nowhere to go here, sir. The station, the village, and the cemetery. That's all. A horse can't go any higher.
The village is what interests me. Well, if you've got reason to be there, climb in. Jirka se ptá, jestli budu zítra vysílat Xbox show od 19. Uvidím. Já ještě mi dlužím vám pařeniště. A už máme 5. Jsem chtěl udělat zítra. A ještě chci zítra poslat Marpanovi ten notebook. Tak nevím, jak to všechno stihnu. Poděkujte a nastupte. I'd be grateful. Always nice to have someone to shoot the breeze with. Hodné. A já děkuju všem i za lajky, taky jste hodný, dejte like. Máme jenom 18 lajků, hele, tady. To je málo. Novák daroval 100 korun českých přes vidím velký špatný. Ahoj, malý příspěvek na projekt Itálie, et se ti daří. This is everything. Hard to get lost. Je tam dám srdíčko. Head to the tavern over there, past the little square, up the steps. Lepší by bylo, kdyby se tu stovku, ale když to je příspěvek Itálie, poslal na tom hit-hitu, tam jde přispět i stovkou. To by bylo lepší, no, než to poslal. YouTube si navíc ještě z té stovky bere asi 60%. To znamená, já z té stovky mám 40 korun. No. No, tak to bych měl, kolik tam stojí, 5 euro stojí ta cesta na nádraží. No to bych ani neměl na tu cestu. Jo, na Itálii mi to nepomůže. Ale jsi hodnej. Jo. Takže na hit. Pokecáme s Lukou. Gentlemen, is this the tavern here? Hey, Putney. You coming from far? Indeed, I'm tired. Nice boots. Are they warm? Neukázat žádný strach. Neukazuj strach. Actually, I have particularly warm boots. Thanks. And sooner or later, these might kick their arses. Don't tempt me, Luca. Don't tempt me. Give me a sec. I got to sort out for. Já jsem mu ještě neposlal, to je mu tam furt něco nahrávám. Před chvíli jsem ti tam dal ten Adobe Photoshop. Máš úplně aktualizovaný, nejnovější verze. Jakoby. V češtině. Jo. To se ti bude photoshopovat. Tyba, už je boj, jo. Začíná boj, tak jo. Rychlý útok. No, velký je podíl z YouTube, no. Kdyby si nebrali takový velký podíl, tak už bych možná nemusel chodit do práce. A taky z toho nic nemám. No. Ale já stejně rád chodím do práce, tak mi to nevadí. Rychlý nebo plánovaný? Uděláme plánovaný. No tomu, hele, ubralo hodně. Tak jsme si naplánovali to zranitelné místo. They won't report us. They'll be too embarrassed to admit some cripple got the better of them. Tak, když už mluvím o tom hit-hitu, já vám hodím odkaz, kdo ani neví, kde to je. Co to je. To je crowdfundová kampaň, jak tak se tomu říká. Je to jako startováč nebo Kickstarter a takový podobný. Hit-Hit už existuje hodně let, asi přes 10, asi možná 14 let. Spousta projektů tam vzniká, no. Ale spousta se jich taky jako neúspěšných tam bylo.
a je. Tak uvidíme, jestli se pařanský projekt zařadí mezi ty neúspěšné. Či úspěšné. Na Twitchi berou taky 60, já vím, to je všude stejný. Tak z něčeho vydělávat musí, že jo. Ono, vemte si, jaký já streamuju kvalitě 4K velký tok dat. To fakt hodně zabírá. A to video je tam permanentně uložený na furt. A kolik já už tam mám uploadovaných videí? Přes 2000. Víte, kolik to zabírá na disku? Oni musí taky nějak navyšovat tu kapacitu, že jo, těch disků. Já to, jim to zahlcuju, ten YouTube. Furt musí kupovat větší a větší místa kvůli mě. Good boy. Takže... Takže tak. Ach jo, začíná tu být dusno, prej. Ať už nám nalije hostinsky. Máme sucho v krku. Rasputin tady je, jo. Ty vole. Ten byl pro cara dělal, to byl takový nějaký... Uvidíme Rasputina. Ten měl takový hypnotické oči. No ale vypadá jako Rasputin, on takhle vypadal. A že by je měl hypnotický. I forgive you. I'm sorry, it's just I've been looking for you for a very long time and you expected this thing. Ale je to Rasputin. An illiterate who swindles sick people and claims he can speak to God himself. I already said I forgive you. Yes, I've heard. Especially in Petersburg. Neomezený kód neexistuje. Vždycky musíš mít nějaký server, kde se to ukládá. Jo. Na vzduch se ti ty data neuloží. Fakt rád hraji Zaklínače. Hraju rád, no. Ale nejenom já, koukám, že i Anička. Máme něco společného. Jsem říkal, že my jsme si aspoň herně souzený. Tak, řekni, že věříš v jeho zázračnou moc. In miracles. In my condition now, I can only hope for a miracle. And I know the meaning of that word. I'm a thaumaturge. Where are you coming from? Vysvětlete mi, jak jste to vystupoval. I first learned of you in Paris. A charismatic miracle worker from Russia. I even heard about you from my doctors. By the time I got to Petersburg, you were already gone. I've crossed almost three continents, through Siberia, India, and half of Europe. But if you're asking me about my origins, I'm from Poland. From which Poland? The Russian one, the German one, or the part that belongs to Austria? From Warsaw. Do you have a name? Viktor Szulski. On my path, I've already come across people who've lied to me about their problems and then gone around calling me a charlatan. After them, others arrived with pitchforks and torches, and I had to endure insults and spit in my face or flee for my life. And now you say you're a wizard from an imaginary country that no one has seen on a map in over 100 years. Forgive my amusement. I haven't had my first coffee yet. I forgive you, and I'm still asking for help. Prove you're a thaumaturge, and I'll hear what you have to say. What would you like me to do, sir? I've met a few of your kind, so I know what you're capable of. Find something in this tavern that belongs to me, and tell me something only I could know. First, I need to have something personal that belongs to you to learn your trace. It's a sort of pattern I'll use to recognize the other objects. Smell this. Anička hraje Zaklínače 3 na střední obtížnost a Filip na tu nejtěžší. A já tohle jsem zvolil jakou? Střední.
Tady jsem zvolil. Ale jinak, jo, mluvím o téhle hře. Zaklínač hraju asi taky na střední, já si myslím. Tam jsme vlastně dohráli, že jo, tu základní hru. Tam potom někdy dáme zaklínače o víně a krvi, nebo tento druhý DLC. Který bychom měli dát jako první? Napište. Nebo jestli to i chronologicky, jak to by to mělo být lépe. Co bychom měli jako první? I'll return to you in a moment. I can hardly wait. Pozorováním získáme informace, interakcí s lidmi a předmětama. Můžeme z toho skládat závěry pak. Když použiju to vnímání, tak mi to něco ukáže. Musím rozvinout ale rozměr srdce, činu, slova a mysli. A stopy. Neznámá stopa, známá, jistá stopa a sled odhalí, až když na předmětu provedeme zkoušku vnímání, že uvidíme sled událostí. Let's take a look around. No, my se můžeme s vámi kouknout tady do toho vylepšování. Tohle je náš záznam. Rasputin má magnetický zápal a vášeň. Je to muž s přitažlivou osobností, silný a divoký, kterého je snadné následovat. On je takovej, já vím, no, co říkal. A to je pravá fotka Rasputina, to je známá. Člověk si je musí dávat pozor, aby se nespál plamenem svého zápalu. On měl takový hypnotický jakoby, oči a tak. A tady máme to RPG. Srdce, mysl, čin a slovo. Když tohle vylepším, umožní mi to používat vnímání v dimenzi. Můžu něco vylepšovat? Teď asi ještě ne. Vyvolat. Ještě asi nebudu nic dávat. Tak jo, a tady mám inventář. Grimoire, můj dopis, penízky, pistole a pas cestovní. Můžeme cestovat do zahraničí, třeba do Itálie. A použijeme tu schopnost, aby nám to ukázalo, že tam něco můžu proskoumat. Tohle nějak, jakoby. Ukazuje. Je tady modlitební knížka. Vyvodíme z toho závěr. Kdo by to řekl, že ten kněz má takovou vášeň? Už tam máme první čin. Careful you don't get achy feet. You're not too worn out. You look a little peaked. O víně a krvi, jo. Taky je Anička proto, aby začal s vínem. Tak to si dám k tomu ale červený víno pokaždý, když to budu hrát, ale. Ale. Nemáte nic proti tomu. Tady můžu něco prohledat. Stopa neznámá. Také máme mapu. Tajemná schránka. Do města přijel nejmenovaný generální guvernér. Napoleon Bonaparte. Tady něco září. Se tam další stopa. Čin, slovo a mysl. Teď to vede k němu. Pokecáme s Rasputinem. What have you learned, wizard? Well, you're a zealous man. It permeates every level of your personality, your faith, your abilities.
Not such an impressive discovery. I haven't finished yet. In Petersburg, he left behind a very devoted and very young lady-in-waiting. At least one, my friend. Have a seat. Když se to bude pamatovat, všechno, co tady uděláte, jak se zachováte, má vliv pak. Tell me again. Why na budoucnost. Co ta krev? Jo, ta krev, jak jsem říkal, o víně a krvi, že dám červené víno, tak to už máš v tom názvu. Červené. Krev je červená, víš? Takže tak. Nebudu pít krev. Řekni mu, jaký máš problém. Děkujeme za Geralta. Já vím, že byste asi byli radši, kdyby hrál teď za Klínače. Toho si necháme na víkend. Jo, o víkendu si ho zahrajeme. Milan by chtěl češtiny. Milane, musíš na web, vyskočil ti odkaz. Tam na to klikni. Tam si potom stáhneš. I'll lose my sense of reality. I'll fall into madness. I don't know if I can help you. Řekni mu, že mu můžeš dobře zaplatit. To mu řekne. I've got money, if that's what matters. Give it to the needy. Your riches mean nothing to me. Překvapivě. Rasputina nezajímají prachy, takže on tomu carovi nesloužil kvůli prachům. Maybe just do the same with me as with the others. We can try. Focus on my voice. You are safe. As long as you can hear my voice, you are safe. Let me gaze into your mind. Let me see through your eyes. Let me. Well, where am I? Rasputin. Máme najít cestu úplně najednou. Jsme se objevili jinde. To se nám zdá totiž asi. Já zkusím použít tu svoji schopnost. Tramotwork nebo konc. To get out of here. To je nějaká noční můra toho. What is this sound? Shackles? You're blind. You've never grasped the science of spotting the perfectly obvious. Can you still not see? What do I supposedly not see? Flaw clouds your vision. It always has. Pride. Your damned pride and sense of superiority. I must have gotten that from you, Father. You lose, idiot. You always do. You're even losing against yourself. You can't see, but can you at least hear? You're weak, stupid, and blind. Do you hear me? Do you? I can see, Father, clearly. Will you be lying there much longer? I wanted to sweep. No, jemu se to zdálo, pak je divnej sen. Where's Rasputin?
in the cemetery, chasing away evil spirits and giving people comfort. You all right? Yes, yes. Absolutely. I wanted to sweep. I'm just heading out. It's so good to see you again. And something else. I saw him clear as day. It wasn't a vision. It was a salutor, unbound by a pact. A wild one. And if so, that means there's someone in the village with a flaw that's attracting it. You talking to me? I was praying. I wanted to sweep. Když se všimla, že se tam mluvím pro sebe, tak se nemluvím na ní. Máme na něj Rasputina na hřbitově, půjdeme na hřbitov teda. Mám to vždycky takhle ukáže tu cestu, to je dobrý, nemusím bloumat. Graficky to není jako špatný. Dá se to i přiblížit takhle nejvíc. A takhle oddálit, to nechám přiblížený. No mě by zajímalo, tohle je v Unreal Engine udělaný, to jsem nad tím přemýšlel, jak kvalitní bude ten zaklínač vodník. Tohle jako beru, že to je takový jako 2Ačko, jo. To není 3Ačková záležitost, to každý vidí. No ale ten zaklínač, ten remake by měl být 3Ačková. A oni jim určitě CD Projekt poskytl veškerý ty nástroje a ty textury a všechno, co měli, ty podklady, takže aby to jako vypadalo, aby to nebyla indie hra, mám trošku strach. Úkoly mají více cílů, libovolně přepínejte na ten, který chcete sledovat, po přepnutí se u cíle objeví cesta, kterou je třeba sledovat. Boty jsou zas celé od sraček, to řekl tenhle, jo. Jsi ušpinil. Šlápl do psího hovna, asi pejsek je tady. I felt something. Where is it? Může jít na dvě cesty. To nevím kam, kde je hřbitov a můžeme zkusit tady. Tady můžeme pokecat, skočit. Excuse me. I need to get to the local cemetery. Could you give me a lift? I've only just come back from the post office this morning. I'm not getting the horse going again. Back to the cemetery. It's not like anyone there is going to run away. And look, my horse is more dead than alive. Kočí mě nechce odvést na hřbitov. A já se tam musím nějak dopravit. To asi. Když použiju svou moc, měl bych být schopen. Proto jsem měl dvě cesty, že tam asi jsou lidi, kteří mě tam dopraví. Jsem zvolil tu spodní. Tak použijeme na něj nějaký kouzla. Něco ti stále uniká. Pokračuji v hledání. To nemůžu dát. Tak musíme odejít. Musíme na to přijít. Použijeme to. Manipulace. Jak se dělá manipulace? Musíme znát jejich tajemství a pak je můžeme zmanipulovat. Hele, tady něco jsem našel. Hadr páchl kyselým zápachem únavy. Že bych to na něj využil. Ještě tady něco jsem našel. Lopata. Jsou tam stopy bláta a ledu. Musel vyprostit kola vozu z měkké půdy.
Takže výsledek, závěr je, že on je unavený a vyčerpaný, protože tvrdě pracoval na vykládání vozu. A jediné, o čem sní, je odpočinek. OK. Tak zkusíme zmanipulovat, že když mě tam odveze, tak si pak dobře odpočine. I'm not going anywhere. Ačko čího přijde únava, použijeme srdce. Svoje srdce. Nejsi unaven. Well, on the other hand, this place isn't much more exciting than the cemetery, and I meant to take the horse out for a ride, so get on. Tak a jsme na hřbitově už asi. Na mě bude i čekat, že? Na hřbitov asi tudy. No jo. Díky, Pařane, za odběr. Pařane, díky, máš 20 pařkounů. Does that mean I helped, Thaumaturge? Tvé streamy jsou super, už se těším na Zaklinač 3. Díky, Honzo. O víkendu. No. When I heard you were at the cemetery, I was sure I'd see you resurrecting the dead. Not yet. Today I'm just praying for rest for Vasily's soul. The whole village is suffering after his loss. He was the elder here. He cursed this place. Since he died, darkness and misfortune have hung over the village. You see, to them, every harm comes down to witchcraft. Oh, no díky, Pařane, za odběr. They believe that taky, after Pařane, díky, passing, taky 20 the village was possessed by some monster that howls at night or some other Yafiens. As you were healing me, I had a dream, a vision. But on the borderline of sleep and wakefulness, I thought I saw a salutor. That's what might be influencing the villagers in wailing at night. They're good people, but none too bright, Victor. I'm afraid they might be talking of a train. The wise woman was saying the evil spirit is a book of hatches. Does the creature hunting you rattle chains, slither around, and have a mouth full of giant fangs? A Bukovac. Where did this elder live? I'll show you. Let's allow Vasily's soul to rest for today. Amen. No, to se odehrává někde na tom území Polska, Ruska a tak. Jsou tam ty postavy. Toho 19. století, že jo? Nějak tak. To byl cár tady ještě asi, že jo? A mluvili o nějakém Napoleonovi Bonaparte, tak je to. No, kdy to bylo teda? Tam byl přece, to je díl, ne? Já jsem byl na tom filmu Napoleon. To bylo pěkný, nedávno v kině. Získat vůz, zkusíme. Jo, to takhle. Když dáme získat vůz, tak můžeme rychle cestovat. Můžeme do té vypálené usedlosti. Teď jsme na hřbitově. A tady je pak vesnice. No. A asi jo. Budeme cestovat do té... Co nám to tam píše? Najít osobu s chybou, kterou hledá divoký Satulor. S chybou, jo. Prohledej vypálenou usedlost. Tak, jdeme do té usedlosti vypálené. To oddálím, tak to vidím hned. Can you feel it? It's the smell of mystery. Tak použijeme naši schopnost. Tady to můžu prohlédnout. Tady byl strach, který se usadil do rámu dveří.
strach z plamenů ohnivých. Krev. Je tam zaschlá krev. Pokecáme s Rasputinem. What do you expect to find in this place? Takový Bad-getový Banisher, trošku. Ten Banisher je takový, má o půl Ačka navíc. Ne, ten je fakt 3Ačkový ten Banisher. Ten je dobrý. I see. I thought I could be helpful to you, but I don't really understand what you're telling me. Above all, flaws are deeply hidden marks left in human souls. They form under the influence of tragic events. What does that have to do with salutors? Is that Latin? Yes, from the word newcomer. People have always taken salutors to be spirits, demons, or imps. Like from those fairy tales, the wise woman and the other old crones tell the locals. Sometimes, no máš, Aničko, pravdu, že ty barvy jsou takové vyblité. Je na svém monitoru to mám takové. Salutors are attracted to the flaws hidden within people. Thaumaturges discover these flaws inside someone, bring them to the surface and adopt them to lure the salutor. Those are the moments when I... Možná i tu dobu chtěli jako ty době. I didn't know how to bind one to myself. What about you? To ještě ani se nevím, jestli nějaký filmy, možná fotografie a tebe černobílý přece. Zeptáme se, jakou vadu skrývá. I bear the flaw of pride. I wouldn't have guessed. And now? Thanks to your help, I can once again discover people's flaws and the salutors hiding behind them. And I think I'm now able to catch my second salutor. Ještě zkusím najít nějaký stopy a pak s ním pokecám. Já myslím, že všechny stopy nemám. Vždycky mají být 3, ne? Mám tam slovo. A pak tu krev jsem našel a to nevím, jestli se mi to uznalo jako stopa. Tady ještě máme. Hadrová panenka. Neznámá stopa to je. Pokecáme s kostlivcem rovnou. By něco mohl vědět. The fire only covered up the crime. Your mother gave birth to the flaw that you attached to, didn't it? I'll find you when I track down the murderer. Divoký salutor se vynořil z ukrytu. Je to ten, kterému se říká Bukavač. Rána zasazená v záchvatu vzteku, vražda a oheň. Tyhle události spodily vadu, která Bukavice zlákala. Musím najít lidi, kteří tu byli v noci, kdy dům vyhořel. Victor! I hope you've got what you want now, Thaumaturge, because I think it's time to get out of here. Why the hurry, father? We're the Tsar's men. How about the donation for the Tsar's army? There are no Russian outposts here. I think this is the guy with the nice boots. You're the guy who trashed our comrades? Použijeme tady tu schopnost hrdost. Řekněte, že ano, že to můžete udělat znovu.
I can do exactly the same to all of you. He's not as weak as he looks. He actually looks better than he did the other day. But not counting the priest. He's still alone. Not anymore, I'm not. Se nám to uložilo, budeme bojovat teda. My chtějí dát do držky. Co tady máme? Plánovaný útok, rychlej útok, diverze, snižuje zaměření. Otřes mozku, způsobí zranění, to dát nemůžu zatím. Dáme plánovaný útok. Plánovaný útok. Tady. Taky útočí kolega mu. Tam se mi ukazují životy, to. Co si je hlídám. Snižuje zaměření. Já to zkusím, snížit zaměření. Tohle zkusím. Jsou oblblý teď trošku. Teď můžu použít tohle, otřes mozku, to ti udělám. Tohle. Dáme silný útok, plánovaný. Krvavé vzpokání ještě k tomu. Už mám málo životu. Můžu si nějak dát. Diverze. Plánovaný útok. Plánovaný. Už mám málo životu, to dokončím. Odstraní ze mě všechny negativní stavy. To zkusím. Body zdraví mi to asi přidá. Obnoví mi body zdraví, já mám málo životu. Tohle zkusím. Jsem zvědav, kolik mi to přidá. Plánovaný útok. Něco, co mu hodně odkrví. Pokání krvavé. Ty už dokončí. Jo. Rychlej útok zkusím. Rychlej útok a přízračné opojení. Ne. Ty vole. Takovou trošku mám. A ono dokončí, ale už. No to bylo úplně těsný, ale to bylo úplně těsný. Ale vyhrál jsem. Na zdravím Jindřicha, čau. Can you manipulate people and cast these demons into their minds? Generally speaking, yes. Are you sure you're right, sir? Call me Grigori. Let's head back. I have to visit someone in the village who can tell me more about what happened here. Co jste tady řešili? V chatu. Odběr je jen pro moderátory. Jo, vykřičník odběr, ano. Takže VIP pro vyvolené. No, aby tady nám furt neklikalo. Já to můžu dát, ale... To jste řešili takové ptákovi, já myslím, že jste řešili nějakou češtinu nebo co. Takhle odběr.
co to tam vyvolal. Zdej by to mělo naskočit. To chvíle sube. Teď. Odebírat. Klik, klik. Jo. To je hezký, že jo? To je hezká interakce. Už se máme teda vrátit. Jo, to už máme. Vrátíme se zpátky do vesnice. Ještě musí najít osobu spojenou s vraždou. Tady něco je. Co to je? Ochranné kouzlo. Je to vyrobené z provázku, klacků a peří. Na to chrání obyvatele. Jo, to znám, to je takový, no, to oni dělali. I felt something. They'll all gawk, but without lifting a finger. Just Vesna will bring it, Vesna will help. To je asi ta osoba, co se měl najít. Needs help with something, there's nobody to be found. That's not yours, don't touch. Are these newcomers causing more problems? Upuštěné jabko, potlučené karmínové. Musíme vyvodit závěr z toho. A závěr je ten, že Vesna je cítit strachem. Její nervy jsou silně napjaté. Srdce se jí chvíje, prsty má stuhlé úzkostí. A její mysl bloudí ztracená v poušti strachu. Možná se mi podaří najít je doma a zjistit, co stojí za jejím nervózním stavem. Takže musíme promluvit s Vesnou. To je hezký. Ale chodí přesně. Jo, nevyžené, že by prošel, oni uskočili nebo něco. Po žebříku taky nahoru jít nemůže, že jo. Taky ne. Am I sensing? Co to tam je? Mrtvá ta nějaká drůbež, husa mrtvá. Někdo ji uškrtil. Pokecáme s moudrou ženou, ať poví, co se stalo huse. Over my dead body. I reject this verdict. Well, I expected as much, and he wanted to come see you himself. He was first to judge. I said what I said, and I won't change my mind. Go away. You're attracting gawkers. Not gawkers. A witness. And let him listen. He'll see it fairly. Sir, this liar and thief here stole a memento of my mother. And this witch says I'm supposed to hand my goose over to him too? Because you strangled mine. And what do I care about some trinkets your mother left you? Because we already know you strangled the goose, but you still haven't proved that Bogdan stole your pen. Where is the justice here? Tak máme konfliktní sousedy. Někdo uškrtil husu. Klasika žánru napsali. Ale já to mám rozsoudit. Použít svoje srdce. Ať se Anatolij uklidní. Why don't you relax and listen to the words of a wise woman? Well, all in all, it's... I'm sorry, Bogdan. Come inside and tell me what you're doing. Omluvil se. Normálně by to neudělal, ale tím, jak byl ovlivněný, tak se omluvil. Tak to aspoň udělalo dobře mezi sousedy. Sůl na Prahu je nějak chrání, jo, dům. Kydeník. Nedokončený dopis. Nemůžeš, tři tečky. Nevíme, co nemůže.
Thaumaturgy never fails me. Pokecáme s tou babkou. Ještě tady se podívám. Chin. Je, tam je zámek na obrazovce. Já to můžu nějak zamknout a mi to připlí asi na obrazovku. Trošku asi možná inspirace z Sherlocka Holmesa. The villagers seem to have a certain respect for you, man, so I wanted to ask your help with something. I'm not getting any younger, boy. Talk before I drop dead. Můžu ji obvinit, že využívá pověrčivých vesničanů. To zkusím. A lot of people benefit from your wisdom. They're superstitious and timid, as far as I've been able to figure out. Easy to control, right? Pot calling kettle. That, my boy, that you can ask that charlatan with fancy dress and beard. Who takes advantage of who here? Bah! The people here are believers, of course. But the spirit in the village is real, too. To já věřím, že tam ten duch je. Zeptám se, jestli nemyslí. Rasputina asi nemyslí. Spíš to Salutora. Is this spirit you're talking about, not a person? I heard it howling. That's nothing human. One evil spirit here persecutes people. And you can hear it now and then, sometimes. Tragedies attract it. And impure thoughts. We here call it a Bukovac. But other places probably call it other things. An evil spirit's an evil spirit. It torments people and turns their weaknesses against them. And what if I told you I could get rid of it? I'd say I'll believe it when I see it. And I'd ask, how else can I help you? No, když budu mít víc důkazů, tak se mi rozevře víc ta nabídka. Nemám. Něco mi uniká, takže pokecám s ní, až budu mít víc důkazů. Sensing. Dřevěná krabička, ručně vyřezaná, neznámá to stopa. Zdravím tačku Šmolku, ahoj. Mám, please open the door. Please go, we didn't invite any guests over. I'm telling you, go away, or I'll call for help. Help! What are you doing here, you tramp? I'm not looking for trouble. I just wanted to talk. We'll talk, all right. Bude zase boj. Ale můžeme ho zlepšit. Tak to zkusíme. Teď boj jako čin? Vnímání v dimerzi. Vnímání. Mysl. Srdce. Tady je boj. Ono to se ještě dělí. Tohle to jsou ty jeho ty čtyři charakteristiky. Pak tady máte vylepšení. Pak je tady nějaké vady. Může získat nějaké vady, jako pýcha, předsudek a pád. Pýcha je vrozená vada. No a tady potom ještě můžeme vylepšovat tady tu kostru. Asi nějak. To jsou její schopnosti vlastně, které můžu volit při boji. No ty rychlé útoky, zkusím to. Tam tomu psali jenom získat vadu, jakoby. Žádnou vadu nechci.
Tady asi postupně, ale píšou vylepšení, ale ještě nemám k dispozici. Ty se kupujou totiž. Tak až to někde koupím, tak se můžu vylepšit. A tak tady bych mohl dát to srdce, to já docela používám. Vyvoláme srdce. To je docela dobrý. Ještě tam mám nějaký bod. Srdce mám dva body. Mysl, čin. Tohle snižuje zaměření, tohle obnovuje zaměření. Slovo přidává bod do dimenze. Dává šanci na udělení dvojnásobného poškození. No, to je dobrý. Jsem dal dobře. Tady. To způsobí další poškození. Já pojedu to srdce asi. To můžu někam přidat. To můžu nahradit tak akorát. Počkej. To mám vylepšený. Ještě ty vady. Jak se to tam dělá? To asi nic. Tady se dalo něco, tady mám vylepšení dvě, teď mám. Gamble přidá 60% a když to chci použít, aha, tak se mi tam udělá bílá vlaječka. A je to tam, je to jakoby přidám, mám to v plánovaném útoku. A pak ještě můžu jedno vylepšit a to můžu taky přidat kam chci. Tak třeba k rychlému útoku. Jo, a teď jsem ty vylepšení přidal tady do plánovaného a rychlého. To jsou základní útoky. Ty mám vylepšený. To by mělo dělat větší poškození. Tak jdeme na boj. Tak dáme to rychlej. Co ani kolik mu to ubere. A kostlivec taky bude útočit. Indrovi baví dělat čeště. Mě by to taky bavilo, ale nemám na to čas. No. Víc mě baví hrát. Tak hraju. Nemůžu dělat všechno. Ale jednu hru jsem se přeložil, tak jsem se tak nějak jako naučil, jak by se to dalo. A bavilo by mě to taky, no. Ale není na to čas. Člověk má z toho pak radost, když se také přeloží hru. Diverzi. Použijem plánovaný útok. Tohle použiju. Ono trošku vyhodí a dám krvavé pokání. $24 jo. To je hodně, to bylo asi tím, jak jsme to vylepšili, to srdce. Dostal na káračku pěknou.
Jindra zase to má v obráci, nemá čas na hraní kvůli překladu. No, když jo, Ryzen tady hraje kvůli rodu, no. No já bych na to hraní čas neměl, no. Co podíváme dovnitř? I wanted to talk. Ma'am, please open the door. Please go. We didn't invite any guests over. Please leave. Please, please. Máme se podívat na prostory okolo. A promluvit s Veselou. No. Máme to v kruhu na mapě, to znamená, že je to někde. Kde se dělá ta mapa? Tak vylepšení tady. No. Víc to přiblížit nejde? Ne. V tomhle okruhu budeme hledat. To už jsem moc daleko. To už jsem šel pryč. To nejde obejít. Ne? Počkej, já se na to ještě jednou podívám. Hm. I wanted to talk. Ma'am, please open the door. Please go. We didn't invite any guests over. Já jsem nechtěl ty dveře, já jsem chtěl tohle, to slovo. No, já to přeskočím. Já když na to kliknu, tak ono to automaticky dělá ty dveře. Tady něco bude ještě. Tady. Dřík je zarostlý trny. Hm. Jsou tam i jiné teplé lísky, růží. Láska k někomu, kdo se trnů nebojí, to bylo. A je tam poškozené to půrko sekery. Tady něco. Vyvození závěru děláme. Tam je nějaká rozbitá keramika. Byl hněv a frustrace. Se tam něco romantického stalo. Nešťastně romantické. Tohle domě žije manželský pár, který si nebere servítky. Hádají se prudce, hlasitě, až jim dochází dech. Ale vytrvávají. Ale vytrvají, tak. Společně, navzdory všemu, jsou stále spolu. A to je láska, to se tak říká. Po italsku ovšem. Pokecáme s upírem. Jakou hru se těším teď v březnu? To zjistíme, až podíváme pařeniště. Už dvě novinky tady jsem hrál teďko. Tohle a ty auta v terénu. To budeme mít po tomhle streamu dneska ještě. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili, tuhle hru. Budu za chvíli končit. Ale ještě jeden stream bude, ještě budeme mít ten Modran, nebo jak se to jmenuje. Modran, já nevím. Víte, co myslím. Tak vykřičník Votem Mezera, číslo 012 nebo 3.0, nejmín 3 je nejvíc, nestojí to žádný paskon, je to zdarma. Posílám vám pravidla do chatu, kdo to nezná. Můžete hodnotit a hlasovat. Já bych rád ještě dořešil tady ten problém. Teď už vím, jak na ní. Ma'am, please open the door. Please go. We didn't invite any guests over. Please open the door. I'd like to have a chat about your husband. No, už mluvím o manželovi. He's not as talkative or polite as I am.
Je jasný, že to není poprvé, co vesla někoho ohrožit svým manželem. Lukáš si nemá ve vesnici nejlepší pověst. Závěr je ten, že obyvatelé považují Luku za mrzutého cholerika a samotáře. Zdá se však, že má slabost. Luka byl v noci, kdy došlo k vraždě a požáru ve Vasilově domě. I know you're scared, but please just open the door a crack and let me ask one quick question. What do you want? Použijeme srdce, to máme hodně vylepšení. Uklidni se. Jsi v bezpečí. Please don't be afraid. I just need to know where I can find your husband. Jsi ztratil manžela, jak ti ho najdu nebo. In the clearing by the forest. Jsi taková Italka, tak dal roha, nechtěl se s tebou hádat. Máme jít na lesní mítinku, jo. Třeba ho tam najdem. Šel radši na houby. Relaxovat. Tak hlasujte, ohodnote tuto hru. A použijeme kočího, on nás tam zaveze. Je furt unavený, už si se vyspal. Asi ne. How is your search going? Almost finished. I know who's attracting the Bukovac. Can you reveal that secret? It's Luca. It has to be Luca. Do you still want to catch that Salvatore? Yes, absolutely. Despite the risk? I hope I can persuade you to come with me. That's an enormous favor you're asking me. I hope you'll be able to return it. I give my word. Did you hear? We're going to see Luca Bogosio. Tak deník byl aktualizován. Jeho starého prokleje prej, až to uvidí. To je nepořádek? Asi. I'm not here to fight. Luca! You shouldn't have threatened my wife. Why did you do this? I don't know what you're talking about. You're the one who brought the Salator here. The spirit that you all say arrived in the village after Vasily's death. The Salator is what's making fear consume you all and making you hot-headed. And it's because of your flaw, which has been within you since the murder took place. A murder might just be about to take place. Cut off his head. What? Tear off his head before he opens his mouth again. Tak, respekt tétoře. Budeme mít dohlasováno. Grafika se Life Forever líbí, to je dobře. And I'd do it again if I could. A Jindřichovi se zase líbí Anička, to je taky dobře. Get out of here. Máme tady bukavače. Vesna's flaw is mine, and yours. Úroveň obtížnosti, ještě se to dá změnit. Necháme vyváženou. To bude boss fight asi. To bude pěkný. Boj s divokými Salutory. Chcete-li porazit divokého Salutora, musíte se zbavit stínu, které ho chrání, že musím bojovat se stínem. Zničení stínu ho oslabí, ale čím slabší bude, tím zuřivěji se bude bránit zase. Sloupec ukáže, jak divoký Salutor je, jak pošle další nepřátelé. To je zajímavý toto.
Tak ještě můžu zlepšit dramaturga. Ještě nemám žádný body na lepšení. Mysl. Můžu mysl. Tak takhle aspoň. Jdeme do boje. Tak. Tady, když dáte X-ko, tak vám to ukáže ty informace. Kolik má životů a tak. Se mi ta hra líbí. No, není to úplně šálek mé kávy. Asi, protože jsem rozmasanej, no, to víš. A já na tahový souboje moc nejsem, to víte. Ani Baldur's Gate moc nehrál ten novej. Párkrát jsem ho dal. A to má super grafiku a příběh a všechno. Ten dostal dobrou čočku. Ještě nemám nějaký negativní, ne. Ale můžeme. On zase koupil dva lotosy, jo. Kolosy. To bylo pěkný. To je konec? Teď budu bojovat s ním, ne? Bo to už je všechno. Crazy again, you blind fool. A little faith, Thaumaturge. Focus on what's true. My voice is true. I am the truth, you see. Look. Když porazím Bukavce, Salutora Dimenze a sám ho neskrotím, na pomoc mi přijde Rasputin. Aha, ten mi přišel na pomoc. Unbelievable. How do you feel? Are you all right? Well, I don't think I'm hallucinating, but that means I'm currently facing a crowd of furious lumberjacks with axes, so I'd say I've been better. What? What? I'm telling the truth. I'd do it again. None of you understand anything. It's because of this magician. It's his fault. The magician didn't kill Vasily. He didn't bring the evil here. You're a witch! To the stake with her! To the stake! And you, why are you just standing there? Are you just letting them do this? Fine, I'll handle it myself. I did it before, and I can do it now. What have you done? No, you don't need to see this. Jinak zdravím Petra, si zjistil svůj stav. 420 pasků, no máš do 8 hodin teda. 45 hodin, skoro 6, 46. Použijeme srdce 2.
Nothing has to be decided at the moment. Certainly not things that can't be undone. Well, exactly. Beat it, you scoundrels. There's enough blood in this village already. Sharing a village with murderers? You were the first to spill blood! It's not the same. If that's the case, you're banished from the village. Get out of here! We'll burn away the impurity you left in our village. Teď bude vyhnán skrz to, že jsem mu ovlivnil mozek. Ale použil své srdce. Tak Jindřik zase přijde za týden, jo. To je dobře. Aničko, musíš chodit na ty streamy častěji. Oni pak ty pařeně se těší a kontrolujou, jestli tady jsi a nejsi. Mám větší sledovanost, pak. Musíš mi dát sledovanost, Aničko. Tak, máme poslat telegram na nádraží. Jako máme už dohlasováno, že jo, to je dobře. Tak ještě tady pošlem telegram. Poštmistr. I wanted to send two telegrams, one to Warsaw and one to Paris. Mr. Shulsky, I was meant to send for you when the driver came to get the mail. My condolences about your father. Do you still want to send something? Did you come to say goodbye to me? More like to share my fear. Your condition yesterday, after the fight with that Bukovac, it troubled me. I don't think my treatments are having a long-lasting effect. And you don't look the best. Do you feel all right? Tak Kimmer mi se ptá, kde Jindra nabral to jak paškonu. Já jsem dával paškony za editace a Jindra se věnuje češtinám po té době, co začaly pařanské češtiny, že jo. A pak, i když skončili, tak pokračuje dál. I feel fine, thank you. Don't talk if you don't want to. What do you intend to do now? Just a moment ago, I was thinking about Vienna or Budapest and going on from there to Paris, but now I've got to get to Warsaw first. What about you? Thanks to you. I don't think I have anything else to do here. I had a little time to think about what I saw in your mind. Tell me, Victor, have you ever seen a human skull cracked open on the cobblestones? Your question sounded like a threat. Vyhrožuješ mi. Because it is. Rasputine. I have. The skull of Franz Ferdinand himself, with his brain spilling out onto the sidewalk. I also saw the white steps in Odessa running with blood. A battlefield blanketed in lethal fire. A není špatná ta čeština, dá se to. Lepší než bez ní. 100%. This hasn't happened yet, but I saw it as clearly as I see you now. Thanks to you, I know that I can stop it. I know that I am part of history, and I can change it. Even at the cost of scorn, contempt, or my life. You promised me a favor, so Warsaw sounds perfect. Ah,
Ale příběhově je to jedna velká jízda teda, furt se tam něco děje. Tak jsme to dohráli. Další křížek si můžeme udělat. No, nebylo to moc dlouhý, ale nevadí. Šlo to. No, aspoň jsem se dostal k úvodním titulkům. O blbý to zabalit. Bez toho. Hele, nějak se to sekalo. Už je to. Seká se to. Už je to dobrý. Kacena sekaná. Se tam asi načítalo něco dopředu. Asi nějaký vidiny, sny. Gamer Mera se ptá, jestli nedostane ban. Nedostane, kdy to je singleplayerovka ještě k tomu, Horizon. Jediný, kde je to nebezpečný, je třeba od Rockstaru, GTAčko, kdyby si hrál online. A nebo Red Dead Redemption 2. Last stop, Warzone. Time to wake up. It's clouding over. The weather is like my mood. Aside from the circumstances of the funeral bringing you back, you hadn't thought of ever returning here? Jdeme vlakem, jo. I definitely jdeme do té Varšavy jeden, jo. My father's funeral so early. I've noticed you two had certain differences in your views on life. Yes, especially on ale to češtinu se musíš nainstalovat do počítače, ty tam máš. Is that all you've learned about me on our journey? Emotiko, nebo co to tam máš ty? Profilovku PlayStationa. Čtvereček, trouhelníček, křížek, kolečko. Do PlayStationu to nedostaneš. Máš i jiný herní systémy, když jsi gamer. To je na počítač. Workers are striking. They want to take advantage of the Tsar's visit to Orsif. The protests are being violently suppressed. Last week, around a dozen people were killed. Polish Socialist Party militants attacked a train. They stole money, bonds, and explosive materials. They're also suspected of robbing a transport of Dutch bombing. A socialist in Warsaw must look pretty sharp there. Further along, we've got murders, muggings, and poverty. The newspapers feed on sensation. Remember that in darkness, even a small spark can be seen clearly. Even I can feel hope from all the people riding with us. Can't you? Hraješ na PC, jo? Aha, dobře. Tak to jsi můj člověk. Já teď hraju taky na PC. Ale budu hrát na PlayStationu za půl hodiny. Na PlayStation 5 a vypadá to famózně. Jo, dáme si tu offroadovou terénní novinku. Budeme překonávat terén a snažit se dostat na těžce překonatelná místa. Budeme vypouštět drony, aspoň jednoho drona tam. Cheap labor influx causes housing shortage. Strikes, Jews, poverty, violence, the Polish Socialist Party stealing military equipment. I wonder if there are any political cartoons. Warsaw, end of the line. Welcome to Warszawa. I think the time's come to ask where you plan to stay. I'll let you know when I come up with something. Tak dojeli jsme do samotné Varšavy.
Varšava, 7. září 1905 máme rok, no. To je ještě před první světovou válkou. Kde byla první světová válka, no? Napište, kdo to ví? Vizuál hezký to. Velký nádraží tohle, ne jako tamto malý. Tady se pak dá jít dolů. No nevím, možná někdy bych to ještě zkusil, no. Kdyby vás to zajímalo, vidíme. Já to uložím, já si to vůbec neukládal. A on se to ukládá automaticky, koukám. Tak teď mám ruční save. Až do té Varšavy jsme se dostali, no. Možná bych někdy udělal. Docela mě to zajímá, co bude dál. Tam dáme, máme číslo 1, ne? Číslo 5. Že bych tam dal jedničku teda. To dělám jenom, když... Ale nejsem si jistý, jestli bude. Záleží, jakou to bude mít sledovanost lajků, to, tohle video. To mě taky přesvědčí, že bych to třeba někdy mohl zkusit ještě. Tak. Vaše hlasování dopadlo následovně. 1 pro 1 a 7 pro 2. A 6 pro 3, no sakra. Takový, no má to 2, ale nechybělo moc a mělo by to i 3. A 2 jsou dobrý. Zase 3, přece jenom je to taková poctivá, ale menší záležitost. Ale nebylo to špatný. Takový hodně ukecá, místo filmu si to můžete dát doma, na takhle ty příběhy, že jo. Tak, já jdu ukončit loto. Vítězem se stává a 1000 paskoinů získává pařan Gamer Miraz. Gratuluju. Vidíš. To je možná poprvé, ne? To si jaká vyhrál. No, i když paskojnou máš dost. Možná se jmenoval jinak, viď? Se přejmenoval. Takže měl jsi 4131, tak máš 5131. Tak, je to tam. No a jdu dát závěr. Děkuju bronzovým členům z více než rok členstvím za jejich podporu. Silverům stříbrným též a goldům zlatým, mezi které patří Strider.cz, mrkněte na jeho YouTube kanál, cestovní vlogy dělá Petr Schiller, jeho teta Eva Karoline, hraje tam na kytaru. Dále děkuju zlatému Marek Schneider, Petr Porchus, Jakub Macek, Martin Vožda a S14SH. Zlatý pařaní gold a speciální poděkování patří. Vidíš, máš to přečtený, dejme, 5000 a něco. Děkuju. Lagiax, Lukáš Murin. Mají veřejný odběr, tak 20 paskojnů dostane. Nový člen pařanský není, Honza není novej. A díky. A děkuju moderátorům a četařovi Honzovi. Tak. Díky. A ve 22 za 20 minut budu ještě jezdit, jo. Jsem zvědav na tu novou mapu tamtu. Tak, zdař a pás.